Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 podporuje, propojuje a oceňuje české podnikatele. Díky osobním rozhovorům a vnímáním různých situací, kterými firmy procházejí, přichází Helas s uceleným programem sdílení informací z biznesu, podnikání a rozvoje firem. Série vzdělávacích programů Akademie bod zlomu pro podnikatele podá pomocnou ruku při řešení nejpalčivějších problémů českých podnikatelů, majitelů a jejich top manažerů. Myšlenka na pozadí této akademie je, jak ve své nejlepší formě a kondici mohu řídit svoji firmu a život za 5 let od této chvíle. Jak posunout sebe a své týmy, firmy a její výsledky dopředu. Dozvíte se to a mnohem více. Tématům se budou věnovat mimořádné osobnosti a specialisté. Srdečně vítám paní Tamaru Šindelářovou, COO, Chief Operations Officer, partnera konzultační a vzdělávací společnosti Palatinum, členku expertního týmu Helas. Tamara si pro vás připravila téma psychologie manažera, nadhled a důvěra, sebedůvěra. Tamaro, řekněte nám prosím, co nám kurz přinese? Co je smyslem a cílem programu psychologie manažera, v čem vám pomůže? Hlavním smyslem je poznat sám sebe a své nadřízené a podřízené. Je to o prohloubení sebepoznání a to, jak vy díky tomu, jak pracujete se svojím psyché, dokážete vnímat a ovlivnit vaše kolegy kolem při vašem vedení lidí. A to zejména, když chcete komunikovat s různými typy osobností. Takže určitě poznáte v tomto programu sami sebe z nějakého nadhledu a taky svoje podřízené. S největším smyslem a přidanou hodnotou je, že se zastavíte, získáte nadhled a souvislosti. Protože nejvíc chyb v dnešní době se dělá z toho, že jsou lidi přetížení a přemýšlí operativně a rutině. Na programu se hodně věnujeme právě psychologii při vedení lidí. Co dělá úspěšného člověka úspěšným a jak se vlastní lidi dají z pohledu nadstavby psychologie motivovat k vysokému výkonu. Řešíme tam, co jsou spouštěče toho, jak lidi v práci reagují, někdy podrážděně, někdy tak, že se jim nechce pracovat a také, jaké jsou zloději a zdroje energie, tak abyste práci mohli dělat dlouhodobě úspěšně a práce vás bavila. A jako bonus tam máme pro vás připraveno 10 nejdražších manažerských chyb a 11 manažerských hříchů, kterým bychom se my jako šéfové měli vyhnout. Poslední kapitolkou, která je zvládání stresu a prevence syndromu vyhoření. Za mě je to taková krásná nadstavba pro ty lidi, kteří už ho na hodně školy jim byli a zajímá je psychologická nadstavba, jak vést lidi, které, jak díky tomu řídit obtížně říditelné lidi a jak u sebe zlepšovat komunikaci s různými typy osobností tak, aby lidi práce bavila, dodávala jim energii a byli dlouhodobě úspěšní. Je to kurz hodně na zastavení a na niance. Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko konstantně a vytrvale přináší podněty, příležitosti a inspiraci. Zapojte se, nechte se ocenit, využijte ucelený program a navažte nové vztahy. Klikněte na naši webovou stránku hnec, tedy www.hnec.cz.